Takže dobrý den dámy a pánové, zdravím vás u dalšího videa, u dalšího let's play na hru League of Legends. A tentokrát je to Rengar Jungle. Záměrně jsem si pikl Rengara, protože jsem ho mega dlouho nehrál. A protože jsem chtěl natočit někoho, koho jsem fakt ještě nikdy nenatočil. Ale Rengar, já jsem ho dřív hrával do jungle. A poměrně hojně, než jsem si koupil vy. Vlastně... A to byl můj first... No, second jungler, hned po Kha'Zixovi. Takže, ale hrál jsem ho ještě předtím, než ho celkem rapidně hodně změnili, což si pamatuju, že to byl teda hnusný nerf. Ale nevadí. Uvidíme, jak se nám to bude dařit teda. Jinak jsem v primadu s Honzou a s Merkulinem, což nám dává výhodu, že jsme primate, no. Jinak nechápu náš tým, oni to tam, tito dva nějak potroli v tom piku, nebo co, no. Takže já si myslím, že Tristana Demit a Li Blank de Sapa a Lucian se napsal Kari teda první. A jinak, tak by to mělo být proti nám, je, no tak proti mně je v jungli Trundle, Sapu a Diana a Miska AD Kari, mid bude Talon a Jarvan se na topu utká s Volibírem. Takže... Volibíra bych na topu nechtěl, i když... nechtěl. A jinak Jana, jak jste si mohli všimnout, je poměrně rapidně wooden. Takže, tak. Takže to je tak všecko, co bych vám k tomu mohl říct. Takže... co se týče Rengara, vůbec nevím, jaký zub do jungle mám kupovat, myslím, že červený, ten by byl best, ale fakt jakože nevím, uvidíme, všecko má svůj čas. Tak ale come on, ano, omg, to je opravdu strašné, opravdu. Taková rychlost. To nemám ani když hraju na notebooku a to je co říct teda. To je... Už tam je to hodně pomalý. Sniper. To by mohl být Čech možná ta Li Blank. Mám se jí zeptat nebo nemám? Radši ne. Protože až to budu feedit v té jungli, tak... Jak se bude gangovat Volibír? Celkem dobře, Talon nevím, a ten bot si myslím dobrý. Tajana, když si počkám a vyběhnu v pravý čas, tak tam toho moc neudělá. Ale musím si dávat pozor, abych nestál vlastně mezi Janou a mezi jejich věží, protože by mi mohla hodit ultimátku a byl bych pod věží v tu ránu. Což jsem já tak za Janu dělal několikrát, když jsem hrál Janu. Ale Jana mi moc nejde. Teda přiznám se, jako support fakt Janu moc nedávám. I když supporti jsou moji best of. A jungle samozřejmě. Tak 2% come on, 100% no. To vypadá jako naděj. No, tak co? Bude to? Ještě dnes? No super! Takže já si tady na začátku si vyberu mečitu a zeptám se teda Honzy. Honzo, jaký zub do jungle? Na red. Nára. Fakt nemám tušení. Červený.
Dobře tedy. Asi tak. Pak díky. Dlouho jsem ho nehrál. R ne natáčím. Ježiš, kam jdu? Tylko je AP. Jaký je Macie level? Ale vy začni Blue, Red a Gang Top. Blue, Red? Ne, chci začít Redkem prostě. Silver 1. Co to má za masterická? Tož... Spell první. 6, 10, 12, kvéčko. Rengar level. Je buď jiná level. Touch the trail. Come on. Tak. Nemá nějaké velké cooldowny ten Rengar. To mě teda začíná trochu děsit ty jeho cooldowny teďka v té jungli, jak se tak na něho dívám. Jako mají oni v jungli Trundle, dobrý, tak to bude easy. Come on, ty vogo. Nej, ne, prosím, já chci nějaké životy ještě. Abych mohl gangovat teda. No vidíš. Good job. To znamená, že tam ani... Neříkej mi, že zabiješ ještě junglera, ty vole. A skoro dal aj jungler. A skoro si podal i junglera XD. Ne. Prostě chci jumpnout, yes. Co to se tady děje? Proč jste nepočkali na mě, kdyby ho chytila tím stunem? Tak zatím, jak můžete vidět, akorát farmíme teda. No, jasně, že Talon ještě jste zabili. Tak to dopadne, tak to dopadá v tom bronzu, no jo. To je bronz. This is bronze. This is bronze. Tak pojď.
Nic z ničeho. Let's hunt. No, pojďme, pojďme, Rengare. Haha, voli. Druhý level, tak ne asi, když tam má takového profíka, jako je Očko, tyjo. Kam on, pojďme. Myslím, že nejvyšší čas si volí na mě jednou 30 dB. No bez. Kolik máme? Tisícovečku, jo? Tak co si pořídíme? Toto se staví? Dobře tedy, tak to budeme stavět. Teďka bychom měli pomalu jít, začít jít pro killy. Takže půjdeme na tu botlinku. Ty vole, vypadni. Neboju s ním, fakt ne. Šmejt tohle. On má kill ten. 22 creepů. Jak to, že má větší level, když má méně creepů? A... Ne, jo. To už tak je. Tři sekundy redko. Že těch potionek budeme možná potřebovat víc. Lol. To bylo tak tak, ale... Může mít zase back. Ale máme draka, to je pravda. Všecky obrovsky zničím. V šestce už budu gangovat. Fakt přísám, že v šestce už bude konec tady těmto chozením kdesi neznámo kde. Cooldowny, pojďte. Tak, ultimátka. Teď. Mám tam jít? Nenafidím to tam jenom. Počkat, máme ultimátku, takže... No co? Nemám ultimátku. Měl si počkat na Ignite. Jo, jo. Asi měl. Counter, počkat, počkat, Talon 2-1, Blank 4-2, dobrý. Ještě jednou mě pingneš a zavřu tě. Vám je to evidentně úplně
úplně jedno, že mám tady něčím bardu. Ježišmarja. What the fuck? Ježišmarja. To je šmejd tohle. No pojď šmejde. Stun, dej mu stun. Proč mu nedáš? Já jsem chtěl skočit, ale vy idioti. No vlez do toho. Ty skapeš, kámo. Tak co? Co Jarvan? Jarvan bude potřebovat asi pomoc, že? Tak už mám zase ultimátku. Na na na. Počkej na mě. A rozdrtíme ho. Rozdrtíme ho jak nic. Ale nesmíš ho hnát pod věž, ty vol. Ty vole, ten flash by nebyl špatný. Proč si nepoužil ultinu, ty vole? Nepinguj mě. Všecko zvládám. Klid. Kam bude? To je leba. Pardon, dámy a pánové, omlouvám se, ale spadlo mi to, tuším, že se něco takového stalo. Teďka už půjdu na bod s ultimátkou, což bude... Free killy! Free! Killy jsou free! To znamená, že jsou zdarma, jo? Jste nevěděli. Let's hunt. Blbá Jana. Pojď sem. Škoda, tu mrchu jsme mohli ještě zabít. Ne, proč do mě nevěš? Počkat. A doufám, že tu blbá Jana neměla vardu. Dobrý, blbá Jana tam vardu neměla. Ne. I když ho bych asi ještě zabil, že? To je Tristan, už já jsem se tak lekl. Ale můžu brůčko. Ty vole, chudák. Tak pojďte vy svině.
Myslel jsem si. Hej, jako do toho vážně vyprázdnil tu ultimátku. Počkejte na mě! Já vám tam zajistím všecky killy, všecko si vezmu. To je pi... No! Fuck. To jsem podělal, nemám flash. Tak jo, mrchy, a co teď uděláte? Sakra. Ne, Vánek, ne! Bože. Judy mi to farmí 300, tak mě to sere. Ok. Promiň, já zapomněl. No vidíš. Zažijte je trochu a půjdem na draka. Počkej, Jarvan vlastně nemá TP, že? Hoď Vardo. Dobrý. A já zatím. Škoda, že nezabili tu Janu, ale počkat, na Janu si taky přijde. Proč se tam furt pingujete? Sloutko! Talon! Za to zaplatí. Jasně, že jsem ten debilní cooldown ho nečetl, protože co se dá čekat? Samozřejmě. Mobilitky pěkně. A tohle to pěkně. A potík Vardu. A vyrazí. Kdo tam koho furt pinguje? Luciani? Pojďte. Jdu. He's on my way. I'm on my way. Dobře tedy. Ježiš, já jsem použil omylem stun. Proč si použil tu ultinu, ty vole? Teď se zaměřím na toho Talona a vybiju Talona. Vybiju ho. Protože mě nikdo dávat shutdown nebude. Ne, Vánek. Ten Talon je 11, ale já se musím dofarmit. Dobré, je tam Jarvan, to zvládnem. Teda to zvládnu i bez mě. Co je s tím? Každý kill se hodí.
jsem ty svině. Tak. Tak se mi to líbí. Tak a zaktivoval jsem mu pas. A dobře ty. Ty vole lol. GG. Tak dámy a pánové, tohle byl prosím vás Rengar v džungli. Vím, že Rengara moc nehrají, že je to neobvyklé u mě, ale jsem rád, že jste shlédli tohle video. Každopádně je něco nového. Aspoň na co se můžete podívat. Takže doufám, že se video líbilo a nashledanou u příštího videa. Vím sice, že jsem říkal, že budu mít další video až v sezóně 5, ale toto je prostě takový speciál Rengar Jungle. Takže děkuji a doufám, že to video není nějak navíc. Takže nashledanou.